Hola, ahoj, vítejte všichni na Španělsko s Martinou, já jsem Martina a dnes se zajdeme podívat do IKEA, protože jsem slyšela, že hodně lidí chtějí nakupovat třeba do Rakouska, že v České republice je IKEA drahá, tak pojďme se podívat, jestli je drahá i ve Španělsku, nebo je levnější. Zkrátka pojďme se podívat. Já dělám videa o Španělsku a ve středu a v neděli vychází a budu moc ráda, když mi dáte odběr, tak díky všem. Tak teď jsem dorazila do IKEA a už tady mají Vánoce. To už brzo je, vlastně dneska je 24. října a už mají Vánoce. Klasika Billy, tak se podívejte. Billy je taková klasika, že? Tak Billy stojí 59 euro. Tady mají medvídky posazené u stolu. Čekají na vánoční večeři, na štědrovečerní večeři. Tak, co tady máme? Tady tohle za 4,90. Tady ta flaša stojí 2,49. A pak tady mají vánoční kalendář. Tady je to novinka, a takže kolik stojí novinka? Vánoční kalendář 6,99. To je adventní, že? Adventní kalendář. A tady ten bílý, tady ten velký bílý, stojí 159. A tady mají takové termosky, ty vypadají dobře, že? To jsou správné termosky. 14 euro. To je určitě na litr a půl, to je veliká, litr celých 6. Krásná termoska, super. Tady ty červené vánoční květináčky, ty stojí 3,99. Tady tohle stojí 14,99. 179 euro. Tady ten stoleček pod televizí 129. A píšou, že tady tohle všechno stojí 449. Tak podíváme se na to z dálky trošku. Tak, 449. Tady ten malý stoleček, 14,99. Ale ono to šlo nahoru. Tady tohle já jsem kupovala za 10, tady tyhle. A stojí 15,99. A 9,99, takový krásný věnec, že? A rámečky v obrázky 14,99, tady ten 9,99. Tohle je hodně praktická věc, tady tohle, že? Velice praktická, která tady nevidím cenu. To zjistíme časem. Křesílko 199. No, není moc pohodlné. Tady celá ta sestava stojí 1006 euro. Celý tady ten nábytek. Říkalo je to? Tady tohle stojí 11,99. Třeba na špinavé prádlo si to vyhodnotíte. Otázka. Tady tohle stojí 9,99. To mě přijde docela drahý. Židlička, tady ta 35 euro. Balkonek. 14 euro. Teda pomožte. A tady ten nábyteček na to 34,99.
studentský pokoj. Tak tady tohle je takový pokoj. Myslím si, že spoustu kluků by mohl natchnout. A tady pro holku. Vánoční koutek je tady. I s trpaslíkem. A s křesílkem. A já si tady sednu. A ani se nehnu. Krásně narančovaná postýlka i s opičákem. Tady je stoleček 55 na 55 za 10 euro 9,99. Tady ta Hemnes je moc hezká, tady ta. A stojí 179. 79 99. Bílá, černá, tady velká 249. Tady ta stojí 649. Skříň 121 na 120 na 211 399. Tady mají takovou skříň s posuvnými dveřmi 159. Vánoce. To je ze skla 2,49. Tady mají kořenky, 4,99 každá jedna ta kořenka. Jako věšáčky na pověšení, to vypadá super. A pak, co se mi tady líbí hodně, je tady ta mísa za 13,90, ta vypadá výborně. Tady tohle mě přijde hodně drahý za 14,99, tady ten košík. Stojí 29,90 tady ta. 15,99 tady tenhle. A tady ten jakože zlatý, ale takový moc to žlutý, 5,99. Ale tady mají takovou super koníčku. Naštěstí je to plechový. No. Ale jinak mají tady i neumělý, že? Tohle je doopravděnský, tohle je rostlina pravá. Co hezky. To je umělina. Tady ten obrus je veliký, ten je 145 na 320 a stojí jenom 24,99. Toto je na co? To je vlastně jenom tady tohle. Takhle, jako tam ozdobu na stůl. A to stojí 4,99. Toto se mi teda vůbec nelíbí, to je taková malá hrůza. Jako už mi řečeno až za 13 euro. Ale co je pěkný tady ten květináč? Ten květináč je pěkný za 5,99. Tady tohle, normálně nevím na co to je, to nejde otevřít. Tady to, 19,99. Tak je to hezké, zelené, červené. Jo, a tady to prostírání.
tady to. To furt nevím, kolik stojí. A tady ještě mají něco červeného. Tohle. Na stůl taky, za 3,99. A la derecha, Martina, tienes salvamanteles. No, a tady k tomu vlastně, tady jenom takové malé prostírání. Jo, už víme cenu tady toho, 4,99. A co? Tady to stojí 19,99, tady ta hrůza. Nenas já do karu. 8,99. Samé polštářky. Tak jak to vidíte zatím ty ceny? To mi přijde dobrý 9,99. Tohle tady ten stolek 9,99. Tak teď jsme v jídelně, známé ikeácké jídelně. A tady můžete krásně srovnat ceny. Takže jdeme se mrknout, za kolik tady dá najíst. Takže koleno za 9,90, ty jejich známé kuličky, ale ty jsou ze zeleniny, 8 za 2,95. Tak pro srovnání vidíte, že kuličky stojí 5,49 euro. Bezedný kelímek za euro. Čekáme ve frontě na jídlo. $7,49, hranolky s rybou, taková sázka na jistotu. Entonces, takže tady takhle to vypadá. Tady mám skleničku, hrneček. Tak tady už mám i tu šťávu. To se nedá nazvat jinak než šťáva asi. Tady ten zelený karbenátek je velice, velice dobrý. A tady je zmrzlinka a ta je teda za 2 eura. Takže tady je lístek z restaurace IKEA. Tak co tady máme? 5 euro, 7,49 ta ryba. Pak jsme si koupili, tak to ukážu, tady tohle. To stálo euro a 2 eura. Kelímek se zmrzlinou, takže celkem 11,48. Káva je zdarma, protože máme kartičku IKEA. Tak tady ukončíme prohlídku IKEA. Určitě mi napište ceny, jaké jsou tady, jestli je to tady dražší nebo levnější než v Česku. Samozřejmě, že jsem něco koupila, nějaké krabice a nějaké voloviny, protože jít do IKEA nekoupit nic, to je dost těžké. A každou středu a neděli se těšte na video a budu moc ráda, když dáte odběr. Mějte se krásně, ahoj!